Ahoj děti. Stranu nadepsanou 6, plný kruh, začneme prvním cvičením. Tak, otevřeli jsme si první cvičení a tady je takové delší zadání. Tak si ho prosím přečtěte. Přečetli jste. Přečti, nebo čti, utvoř otázky odpovědi, piš a počítej. Tak máme začít čtením, tak začneme tady číst tu první dvouřádkovou úlohu. Malá Ela má šest hvězdiček, vypadá jako nějaké cukroví. Malá Ela láme nula hvězdiček, tak můžu jinak říct, že neláme žádnou hvězdičku. Tak, teďka nějakou tu otázku. No, když, na co bychom se tady zeptali? Když tady láme, tak asi kolik jí zůstalo? Takže kolik malé ele zůstalo hvězdiček? Tak tady je napsané znázornění. Šest hvězdiček, znázorněno pomocí šesti prázdných koleček, no ale láme nulu, čili neláme žádnou, žádná není škrtnutá. Takže počítáme 6 bez nuly, znamenko minus rovná se, no když tam není nic škrtnuté, tak 6 bez nuly rovná se 6. No a na otázku, kolik malé Ele zůstalo hvězdiček, odpovídám, malé Ele zůstalo šest hvězdiček. Fajn, první úloha hotová, jedeme dál. Číst. Ota má šest hvězdiček, Otaláme jednu hvězdičku. Mhm. Takže kolik Otovi zůstalo hvězdiček? Nejdříve znázorníme. Šest hvězdiček jako šest koleček. Jedna, dvě, 3, 4, 5, 6. A teď jdeme lámat. Jednu. Tak, přeškrtnutím zezadu. No a kolik jich teraz bylo? Výpočet počet 6, jich měl, lámal, my jsme škrtali, takže tohle je taková škrtací čára bez znaménko minus. 6 bez jedné rovná se. No, a to, co je tam neškrtnuté, tak to je 5. Mhm. Tak 6 bez jedné rovná se 5. Výborně. O to vy zůstalo 5 hvězdiček. Další úloha. A pustíme se ještě do další. Milá, máma má šest hvězdiček. A já si to mohu také hned znázornit, abych to potom nezapomněl. Takže 6 hvězdiček s názorním jako šest koleček a teď čtu dál. Milá máma láme dvě hvězdičky, takže to zrovna přeškrtneme ty dvě. Jedna, dvě. Otázka, kolik milé mámě zůstalo hvězdiček. No a znázornění už tady máme, takže napíšeme příklad. Měla jich šest. Lámala, takže odebíráme. Bez znaménko minus, bez dvou, rovná se 4. Milé mámně, zůstaly 4 hvězdičky. No a ještě jednu úlohu si dáme. Míla má 6 hvězdiček, tak zrovna znázorníme 4, 5, 6, Míla láme tři hvězdičky, jedna zlámená, druhá zlámená, třetí zlámená odzadu. Tak, otázka, kolik míle zůstalo hvězdiček, výpočet, měla jich šest, potom jsme lámali, bez tří, rovná se tři míle zůstaly tři hvězdičky. Tak, víc jak polovinu cvičení jsme si udělali společně, já si myslím, že už jste pochopili, co máte dělat, takže si přerušte video, dodělejte ty tři úlohy, no a potom se zase sejdeme a porovnáme si řešení. Ano, tak se dejte do práce. A máme hotovo, takže slíbené řešení. Tak kam až jsme to dodělali? Dodělali jsme to až sem. A teďka ála má 6 hvězdiček, ála lá láme 4 hvězdičky, kolik jí zůstalo. 6 bez 4 rovná se 2, ale zůstaly 2 hvězdičky. Malá ema má 6 má hvězdiček, malá ema láme 5 hvězdiček, kolik jí zůstalo. 6 bez 5 rovná se 1, no ta tomu dala. Malé emě zůstala jenom jedna hvězdička. Táta má 6 hvězdiček, táta láme 6 hvězdiček. No tak ten, jestli to, jestli to bylo upečení, tak teda mu nic, vlastně nic neudělal. 6 bez 6 rovná se 0. Ach jo, tátovi nezůstala žádná hvězdička. Máte to taky tak? Ano, tak skvělá práce. Tak já si myslím, že jsme si vyvodili všechny příklady, co, které se týkají očítání a čísla 6. Tak fajn, to je spokojenost.